vítám vás na Háčkou hrátkách a dneska by se vám chtěla ukázat, jak jsem háčkovala čepici. A takhle, tak můžu vám ukázat, jak vypadá. Vypadá takhle, ušičky, takhle. Ona tady takhle přišitá. Tady takhle přišitá, ukážu takhle i na mě. Takhle. A my jsme ji háčkovali spolu dlouhých sloupků. A jakože nebylo to teda moc těžký, ale 2 dny to jakože trvalo, ale jinak jsme to zvládli za 2 dny, nebo za 1,5 dny, já nevím. Jak jsme dělali to video, tak jestli byste chtěli taky uháčkovat svoji čepici, tak po tom videu, tak naučíte se háčkovat a háčkovat tohle čepici a polodlouhé sloupky a zašívání tady těch ušiček, takže takhle. Ahoj Sofinko. Ahoj. Ty jsi dneska připravila háčkování. A budeš dneska háčkovat, prozradíš, co budeš háčkovat? Čepici, starý ty vlny, hezký. Ty budeš háčkovat čepici a budeš háčkovat čepici z... Ona je skutečně vlněná a je to Alize Angora Gold. A je taková krásně chlupaťoučká, viď? A je tam, máš pravdu, je tam 20% je tam vlna, 80% akryl. A ty jsi vybrala takovouhle krásnou barvu, i takhle ukážu. Jo. Krásně melírková. Budeš s ní háčkovat čepici. Jo. A ty budeš háčkovat dvojitě, aby ta čepice byla teplá, si říkala, viď? Jo. A ještě si k ní přidáš takovou růžovoučkou přízi. Z čeho jsme háčkovali ten svetřík, starý si vůli. Svetřík, ano. A ještě vás byla. To je takhle přízeň. Tera se jmenuje. Tera, ano. A ty už máš ten svetřík, ten se ti hezky nosí, tak bychom zkusili dvě ty přízeň dohromady. Aby ta čepice byla taková hodně teplá, a já takhle ukážu, Sofinka mi uháčkovala dárek. Sama úplně uháčkovala takovouhle mini antistresovou kuličku. Moc děkuju, Sofi, strašně se ti povedla. Děkuju. Jsem ráda, že už háčkuješ i sama. A takhle krásně se do toho pustila. Takže my budeme dneska háčkovat čepici. A my bychom chtěli takovou teplejší čepici a chtěli bychom, aby měla takový ty kočičí ouška, viď? Jo. Takže my uháčkujeme vlastně jako takovej obdélník, to řeknu. A my jsme si naměřili obvod hlavy. Pamatuj si, jaký máš obvod hlavy, jak jsme to měřili? 52,5. Ano, máš takovou malou hlavičku. A na dílku jsme říkali, že by ta čepice měla mít asi tak 20 a mít vlastně jakoby ohnem, takže 20 cm. Jo. Tak jo. Tak Sofinko, pamatuješ si, jak se začíná ten uzel, kouzavý uzel? Takhle. Takhle. Jo. Tak. Potom takhle. Jsi to dělala přes ty prstičky, viď? Ano, výborně. A potom jenom takhle jak? Ano, super, zatáhneš a skvělý, a máš tam dvě ty... Jo, to je to záhlo. Ty nitky, to jsme přesně potřebovali. Dobrý. Máš připravený i háček, máš připravený dokonce i nůžky a jehlu. Tak a teď uháčkuješ hezky volně. A kolikrát? A uděláme řetízek a my ho poměříme, aby měl 20 cm, jo? Ještě raz. Mhm. 2, 3, 4, 5, 6. Ty dvě nitky. Jo. 5, 6, 7. Tak já tě nechám háčkovat. Tak Sofinko, my budeme háčkovat polodlouhý sloupky. Výborně, máš 3 smyčky na háčku. Ty si to pamatuješ krásně, viď, jak jsme ještě tu dýně spolu háčkovali. Jo. Skvělý. A zase nahodíš, jo, do vedlejšího, perfektní, do vedlejšího řetízkového očka. Protáhneš, máš 3 smyčky. Nahodíš a protáhneš všema třema. Výborně. A zkus, Sofinko, tak neutahovat, jo? Jo. Se ti to pak hodně stáhne, aby ta čepice má taková pěkně volná. Jo. Dobrý. Tak a zase nahoď a hezky volně. Tak. Hezky si to natáhni. Tak, výborně. Skvělý. A zase naber. A všema třema. Tak. To ještě nějak nejde? Tak klidně ještě jednou si začni nahoď.
hezky si to navolni, výborně. Ti to hezky na tom háčku klouže ty nitky. Tak a všema třema. Super, teď to prošlo úplně nádherně, viď? Jo. Tak a zase nahoď. Háčkujeme teda minus to polodlouhý sloupek do každého řetízkového očka. Jsme potom už nějak přestali počítat, já myslím, že jich bylo vlastně 25, viď, těch řetízkových oček. Jo, myslím, že jo. 20 cm. Tak. Krásný, super. Hezky volně. Perfektní. A takhle pojedeme až do konce řady, pak otočíme a budeme zase háčkovat. Ty jsou jako nějaký díry. Dírky, možná, a nepřeskočila si ten jedno řetízkový očko? Nevím. Tak já se už na to podívám. Zkontrolujeme, aby jsme tam měli, aby tam žádný díry nebyly, jo? Našli jsme to otečený řetízkový očko, doháčkovali jsme do něj, takže teď už má, to máme úplně nádherný vzoreček. Ta čepice bude krásně chlupaťoučka. To se potom člověk nosí v té... Se těší úplně na zimu, když má takovouhle krásnou čepici. A jo. A já myslím, že zběre i na šálku, bude to klubíčko. Myslíš, že jsi zase přeskočila? Hmm. A jo. Tak hele, až budeme mít hotové, už to potom z toho řetízku, tak už to bude snadno. Víš, jenom tady ten začátek je trošku těžší. A tak, hele, ty jsi tak pečlivá, že to chceš mít krásný a to je perfektní, to se mi na tom líbí. Děkuji. Sofínko, my jsme na konci řady. Ukážeš, jak máš krásně udělaný už. Se ti povedla ta nádhera. Krásná první řada. Úplně super. Žádný díry, vy. Všechno si zamaskovala. Uh-huh. Tak. A teď, když se háčkou po dlouhý sloupky, tak se musí nejdřív na začátku řady uháčkovat jedno nebo dvě řetízkový očka, jenom abys na otočení. Takhle? Tak, jakoby jedno řetízkový očko. Tak, perfektní. A potom budeš háčkovat normálně polodlouhý sloupek, takže si nahodíš a budeš háčkovat zase do tohohle prvního sloupečku. A potom do druhého, do třetího. Úplně klasicky, jak jsi zvyklá. Ano. A to řetízkový očko na začátku řady, buď se tam dělá jedno nebo dvě, tak to je jenom proto, aby ten polodlouhý sloupek nebyl na začátku té řady stažený, aby jsme se dostali vlastně kousek vejš. Výborně, perfektní. Tak a zase nahoď a zase do toho dalšího sloupečku. Paráda. No a teďko háčkujeme takový dlouhý obdélní. Sofie, háčkujeme. Koukni, zamávej. Yeah. Teď je to úplně nádherně, perfektní. Už děláš druhou řadu a vypadá to úplně úžasně. Krásný, ty jo. To bude úplně úžasná čepice, já se na ní tak těším. Jo, tady nějaká to nevadí. To ještě ho zarovnáme, jo? Jo, ukáže takové, jak to háčkuje? Teď je to skvěle. Tak my háčkujeme. Ahoj. Tak jo, tak ahoj. Sofie, ty jsi taková šikulka, mám velkou radost. Děkuji. To je perfektní. Tak Sofinko, jak jsi na tom s háčkováním? Ty už jsi uháčkoval úplně skoro celou čepici, vy? Jo. A teď spojuješ pevnýma okama k sobě ty jednotlivé strany. Ukážeš nám takhle na kamerku, jak ti to jde. Dobře. Krásně, super. Hezky pěkně sloupek ke sloupku, vy. Je. A jak se ti háčkovala, Sofinko, ta čepice? Docela to bylo dobrý, ale hodně se vždycky se mi to jakože zmenšovalo, ale občas. Jo, že ti utak jeden sloupek. Je. Jo. A nebo jsi to moc utáhla občas, vy. No, to se stane, ale myslím, že... Tam ještě dát. Jo, ještě jeden a už to budeš mít hotový. Jsem. A tím pádem to vyzkoušíme pak na hlavu, jak to bude sedět. Jo, budeme pak mít ještě ušičky. A ještě ty ouška, no jasně. Hele, perfekt. Vypadá to mě krásně takhle vypadá. Krásně se ti to povedlo zháčkovat pevnýma okama. Super, super, super. Mám z toho velkou můžu radost. Zkusit? Počkej, takhle to jdeš zkoušet, jo? Aha.
Oh. No, jasně, pojď na to. Ani, to je to, to krásně, hele, padlo. Ta čepička. Jo, my tady ještě potřebujeme takhle tady sešít. Sešijem, a tady děláme ještě takovýhle ušičky a bude mít kočičí štěpičku. Hele, a já koukám, že i ti vyšlo úplně to klubičko přesně. Ano, tak ukážu. To si tak utálelo. Ty jo, takovýhle zbyteček. Tak to jsme měli skoro vypočítaný, veď? Je. Nádhera, ale moc ti to sluší. Tak jdeme sešít ještě ten vršek a uděláme uši. Jo. Jdeme na to. Tak jo, tak ahoj, tati. Bylo úplně bezvadně. A teď háčkujeme ještě ten vršek, vy? Jo, už ho začínám. Už ho začínáš, pěkně. Sloupek ke sloupku. Už se nám setmělo, tak jsme se museli na to rozsvítit. Už se brzo stmívá, viď? Uh-huh. Už bude zima, tak ta čepice se bude hodit. Uh-huh. Tak Sofinka ještě takhle zháčkuje vršek čepice a potom uděláme chůžka a myslím, že už to bude skvělá kočičí čepice. Uh-huh. Já taky. Sofí, ty už to krásně takhle sešila. Jo. Takže tady jsme zháčkuje. Já to ukážu na kamerku, jak jsi šikovná. Takhle jsme sešili, takhle a tady jsme na konci. Uh-huh. Takže si můžeš vzít nůžky, viď, ustřihnout. Tam, tady? Uh-huh. Tady? A šmek. Ještě, no, trošku to nebylo z první to, ale dobrý. Perfektní. A teď já budu dávat tady tu? A teď dáme tady tu, vytáhneme pryč. Tady tu zašijeme potom, jo, normálně se vezmeme jehlu. Uh-huh. Zašijeme. A teď si otočíme tu čepici a my už to máme připravený ty označovat. Tak a teď už to bude, Sofinko, docela snadný. Nyní už se nám tam krásně ty ouška. Ty uška už se nám tam krásně vytvarujou. Teď mám takhle. Tady to sešijeme. Úplně jenom já si vezmeme jehlu, jo? Takhle. Já si vezmeme jehlu a takhle jenom prošijeme. Jo. Od označiček ke označovači. Tady máme takový stejný kousek. Taky jsme to měřili na hlavě, vy? Jo. A bude to hotový? Jo. Tak jdeme najít jehlu. Jo, tak ahoj. Výborně. Dozadu. Ano, zase to propíchne. Takhle? Mhm, ta jehlička ti vykoukne na druhé straně. Perfektní. Tak. Skvělý. Tam je jenom důležitý si držet tu přímku mezi těma označovačema. Skvělý. Tak a zase. Výborně, ano. Perfektní. Krásně ti to jde. Výborně. A takhle pořád takhle hezky na té lince, jo? Vždycky jedno dozadu, jedno dopředu. A až dojedeme k tomu označovači, bude ouško hotový a takhle se šijeme i ouško na druhé straně. Uh-huh. Jo? Takhle. Tak, takhle. Sofinko, ty už jsi u označovače, to je skvělý. Jo, a ještě, ještě poslední. Kam jsem? No, možná blíž k tomu označovači. Tak, tak bych to dala. Tak, super. Výborně. A potom tu nitku zatáhni dovnitř do té čepičky a zase ji zašijeme. Kam sem? No, no, a musíš ji píchnout tam jako bez vršku. Jo? Takhle? Zvršku. Takhle? Počkej, vezmu. Ano, z vršku dovnitř. Tak, a vevnitř ji zašijeme, jo? A máme hotovo? Můžu? Uh-huh. Pak tady vezmu. Tak, takhle ji tam protáhni. Úplně skvělý. Tak. A pak tu čepici otočíme na ruby a zašijeme všechny ty volné konce. Jo, to je hezký, jo? To je hezký. Tak teď můžeme vlastně ty označovače sundat. Jo, jo? Teď je sundal. Už to máme krásně sešitý. Ukážu tady klubičko, který zůstalo. Tohle je vlastně klubičko z té Terry. Takovýhle malý kousíček. A my jsme háčkovali ještě s klubičkem tady z té Alize. A ta nám zůstala skoro celá, to je vlastně tahle. A z tý ještě něco vymyslíme, nějakou šálku nebo něco. Jo. Paráda. Tak. Takže uši jsou takhle, takhle krásně jsou sešitý. A my tady se Sofinkou už jenom zašijeme tady ty nitky vevnitř. A Sofinka si může vzít čepici na sebe a myslím, že jí to bude strašně slušet. Jo. Tak Sofie, my ještě teda zašijeme ty konce. Kdyby si chtěla, tak se dá ještě omháčkovat kolem dokola. Tady ten jakoby, krátkýma sloupkama se dá obháčkovat ten lem, ale nebo ho můžeme nechat takhle. A jak to by bylo hezký? Ono se to tak jakoby hezky zarovná, vidíš, tam dají ty krátký sloupky. Jakože takhle ještě? Ne, takhle jenom kolem dokola takovej jo, lem, víš, takhle tady kolem dokola takhle. Jo. Aby to bylo takový zarovnanější. Tak zkusíme to? Můžeme to zkusit, mm-hmm. Jo?
Tak jo, tak než začneme ty konečky, pak uděláme ten poslední věc, jo? Tak, Sofínko, my děláme krátký sloupky kolem dokola. Jo. Si člověk nemůže zvyknout, že nahazoval, viď? A tak kole nahazuje. Tak, hezky. Výborně, krátký sloupek. Moc hezky ti to jde. Perfektní. Tak ty se vlastně tady háčková polodlouhý sloupky, pevný oka a teď i krátký sloupky jsme vystřídali na té čepičce kočičí. Jo, kočičí. Kočičí čepička. To se nám hrozně povedla. Moc. A teď už se bude i hodit, viď, do tohohle počasí. Jo. Bude slyšet. Skvělý. Za chvilku budeš na konci. Teď to ohnu, tady to. Čtrnáct. Ušičky je 9. A 9. Tak ahoj! Jo, a ahoj! děkuju, že se díváte na háčkou rádky. Jo, tak ahoj!